To, co tady zaznělo, sloučit to stavební řízení do jednoho, to je krok, který je důležitý. Ale když se podíváme tedy po okolních zemích, tak podle mého názoru by to chtělo ještě sloučit ministerstva. Protože v Německu je ministerstvo životního prostředí a stavebnictví v jednom. Podobný model mám dojem, že mají na Slovensku. Takže ono to chce i ty mezirezortní jednání, které jsou vždycky složitý, protože každý si obhajuje to svoje, možná vyřešit tím jednoduchým krokem, že by se to sloučilo ze dvou ministerstev pod jedno nebo dokonce ze tří pod jedno. To by byl ten krok, který by byl z toho strategického hlediska podle mě ten zásadní. Udržitelnost, to je takové, jako kdyby zaklínadlo, tady taky o tom padlo, že někteří lidi k tomu nemají úplně ten správný vztah, ale je to trendově naprosto neoddělitelná součást jakéhosi dalšího plánování. My to máme zažitý v naší společnosti SIKA, jsme vlastně součástí toho vývoje už mnoho let. Je to od vývoje těch produktů, které by měly při své výrobě spotřebovat co nejméně energie a vyprodukovat co nejméně škodlivin, ale ten životní cyklus stavby, která se pak postaví z takovýchhle materiálů, by měl být i o tom, že vlastní provoz té stavby by měl vlastně být co nejméně energeticky náročný a dokonce i pak její následná recyklace, případně po nějakých desítkách let by měla skýtat další možnosti, jak ten koloběh těch surovin a toho materiálu využít dál. A tohle to všechno se teď děje, řekl bych, proti třeba předloňskému roku. Je to téma daleko výrazněji vnímáno všemi jako nutnost a je zařazováno už do strategií firem. A tím myslím i velkých firem, i malých firem, ale pořád je to v podstatě, ten rozhodující moment je v tom, aby ten koncový zákazník, ten uživatel té stavby to pochopil a řekl si o to, že to takhle chce. A to je ten moment, kdy na to musíme společně všichni pracovat, ať jsou to různé asociace, ať jsou to architekti, projektanti, velké stavební firmy, nebo i k tomu podstatným způsobem může přispět takovéhle setkání v rámci fóra českého stavebnictví, aby si ti objednatelé uvědomili, že to umíme udělat a nabízíme jim to a není to mnohdy nebo většinou ani o tolik dražší, jak má spousta lidí v podvědomí. A ty technologie, to bych tady o tom mluvil velmi dlouho, jsou už tak daleko, že v podstatě to, co bylo před měsícem, už skoro není pravda. Už je to zase dál, takže určitě ten trend se zrychluje.